Nacházíme se v přírodním parku ve Štěpánově nad Svratkou. Právě nyní probíhá sčítání zazimovaných netopírů. Stará a již nefunkční důlní díla jsou nejideálnějším zimovištěm jediných savců, kteří mohou létat, tedy netopírů. Je to netopír ušatý. On má poměrně dlouhé uši, které při tom zimování skrývá pod křídla. Netopíři jako hmyzožravci skonzumují v letním období obrovské množství potravy. Díky tomu, že lítá, díky týhletý specializaci, tak má i obrovskou spotřebu energie a díky tomu, jak je maličkej. Proto potřebuje prostě velké množství potravy. Netopíři dokáží snížit svou teplotu z 38 na 10 až 1 stupeň Celsia. Jejich tepová frekvence klesne až 500krát. Spotřebuje tak minimální množství energie a díky letní zásobě dokáže přečkat bez potravy i 4 měsíce. Všechny z 25 druhů zdejších netopírů jsou chráněny. Kriticky ohrožený druh je i vrápenec malý. I přesto jeho výskyt rok od roku stoupá. Ta pozice v tom zimování je úplně jiná. Je zavěšen za nožičky a celé to tělíčko, včetně hlavy, je obaleno křídly, takže vypadá jako taková hruštička. Pracovníci chráněné krajinné oblasti Žďárské vrchy každoročně zazimované letouny sčítají. Ty počty jsou tady o několika desítkách. Teď jsme vlastně navštívili lokalitu, kde jsme měli asi 23 jedinců v 5 druzích. Nejpočetnější tam byl netopír brvitý v počtu 10 kusů. Výpravy do důlních štol, šachet i sklepů provádí ornitologové v této lokalitě již více jak 30 let. Máme za těch 30 let poměrně značné množství údajů, které mají určitou vypovídající hodnotu. No a obecně lze říct, že díky tomu prostředí, který tady v přírodním parku Svratecká hornatina je, čili zachovalé přírodní prostředí, protože ty netopíři samozřejmě i vrapenci jsou tady i v létě, tak tady mají dostatek prostoru v podzemí, kde mohou zimovat. Ne všechny podzemní prostory jsou pro netopíry vhodné. Prostředí k zimnímu spánku si vybírají dle teploty a stálé vysoké vlhkosti. Ty teploty by měly být minimálně u těch 7-8 stupňů plus. Při monitoringu letounu je každý jednotlivec pečlivě zaevidován. Nechybí popis druhu dle jeho specifických znaků. Součty netopíru zasílají pracovníci HKO do nálezové databáze ochrany přírody. V současnosti je v databázi na 15 milionů záznamů o zdejší fauně a flóře. Netopír vodní. Ano, máme druh a počet kusů, který jsme pozorovali, byl 4. Pracovníci HKO apelují na laickou veřejnost. Ta ze zvědavosti štoly a jeskyně navštěvuje. Netopíry tak ruší nebo je přímo budí. Letouni tak spotřebují načerpanou energii dříve a jsou ohroženi na životě.